bude zahájení slavnostní našeho sletu. Mikrofon a on vám o těch letadlech něco řekne. Já vás tady zdravím na sletu všechny, doufám, že jste zvládli hraní komunikace s občasím a že jste tady v plném počtu a v takové radosti, jako jste předpokládali. My jsme vám tady chtěli ukázat, co všechno v té kategorii výkladu je možný tady na těch našich dvou replikách. Jedna je Messerschmitt BF-109, který je 82% originálu, a druhá je Zero, Mitsubishi A6.0, japonská stíhačka ve velikosti 80% originálu. Obě ty letadla jsou v kategorii do 600 kg. Messerschmitt je vybaven motorem Rotax 914 Turbo, a Mitsubishi Zero je vybavená 9-válcem hvězdicovým od Slávka Wernera, čili motor domácí provenience, a Zero je vlastně. Thank you.
We'll be right back.